Ahoj, jsem Johana, věřím v Pána Ježíše, věřím v to, že je můj spasitel a že mě vykoupil. Věřím, že mám skrze něj věčný život. A chtěla jsem s vámi sdílet zamyšlení na den. Koupila jsem si knížku na konferenci, na který jsem byla tenhle víkend. Palivo pro duši. A dnešní zamyšlení pro dnešní den zní: skutečný přítel. Potřebuje Bůh, abychom byli silní? Ne. Chce, abychom dělali na okolí dojem? Rozhodně ne. Pro Boha nejsou rozhodující naše schopnosti. Jde tam, kde je vítán a kde ho potřebují. Hledá lidi, kteří mu v srdci řeknou ano. Hledá ty, kteří chápou, že my sami to můžeme jen velmi málo. Když jsme prázdní, může nás naplnit a působit skrze nás. Když si myslíme, že všechno zvládneme sami, nezbývá nám v srdci prostor pro boží zázraky. Ježíš řekl: vy jste moji přátelé. Už vás nenazývám služebníky. Nazval jsem vás přáteli. Jan 15:14-15. Není nic lepšího, než být přítelem všemohoucího. Je to naše největší privilegium. Bůh nás bezpodmínečně miluje. Odpouští nám a obnovuje nás. Je naším přítelem.